žádný se nermoutí, každý je na světě rád. Na holku kejvne si z plných plic, vejskne si, když začne muzika hrát. Na holku kejvne si z plných plic, vejskne si, když začne muzika hrát. Tak teta, hotovo. Máš šikovný ruce, Hančičko, jen co je pravda, koláčky, jak by jsou struhovaný. A teď s nima hezky do pece. Já mou duši, já tím praštím. Uteču z takovýhle služby. Ani do Martina čekat nebudu. No, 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 co tak z hurta, Káčo? A jen se kouknou, teta, podívaj se, no. Mlíko, hnedle není v dišce ani vidět a modrý jako syrovátka, no. Jej, Danánko, a zrovna v opouti je smetany ve stavení tolik třeba bude trachtací. Přijdou faráři z celého vůkolí, pan doktor, možná i sám pan delektor. A co si dají do kafíčka? Jej, Danánko, to bude náš pan farář lamentovat. No, no, právě, a já už toho mám tak akorát dost. Kravkám ze žlabu utrhuje šizunt jeden, nejradši by je krmil holou slámou, hovátka bučí hlady v chlívě od slunka do slunka a pak se pan palář diví, že mu nedoje jí smetanu. A teď mu vlezlo ještě do palice, že mu někdo na tu smetanu chodí. A kdo to má teta vydržet? Barča vzala do zaječích, Dorku vyhnal a já tady taky nezvostanu. Na mou duši nezvostanu. Krucina, tady to voní jako v apatice. Teta, nepotřebujete pomoc? A jedeš, hubomlsna! Takovej spomocník nám tady chyběl. Tak co, Káčo? No. Nadojila jsi? Jo, ještě ty mě dožírej. Však ty tvý kobily taky moc nevyhazujou, víš? Bába, to máš pravdu, holka. Člověk by se málem za ně styděl. No jo. Žebrej, můžeš počítat. No. Jen když pan farář má bříško, radost pohledět, jako pivovarský sud, jak cej pivovár. Ale Káčo. Ale jiný, nechte teta, teď je to pravda. Sám sobě to jo, to si umí dopřát. Hospodě umí pustit klub, ale čelátka tam má půst 7x do týdna. No, mluvíš jako písmo svatý, Václavičku. Jak to písmo svatý? Na mou duši, lidi. Já když vám někdy vidím, jak na mě ty koníčky smutně koukají, sám si od huby utrhnu a ze svý skývy jim přidám. Teta, jako by se vám v kuchyni něco připalovalo. Jej, Danánku! Zaričku, máš rád cipaný anebo mazaný? Přinesla jsem tě na košt. Mám mu ti to naděl, holka zlatá, no. No. Dobrý. No. Jo. Co pak, že jsi se takhle vypadá, děl, co? Ale tak, jdu trochu na špacír. Špacír, jak? Měsíček svítí, jak rybí v oko. Jo, to půjdeš za holkama, jo? Vypadá si už, některou vybereš. Co bych pospíchal? Však nehoří. Nebo víš o některý, co by mě rovnou chtěla za muže? Jo, to se ví, že ne. Takovýho kozla mrsnýho, který kouká, co by kde přes plot utrh, jo. Takový by si ho žádná pořádná holka na krk neuvázala, víš ty. No tak to vidíš. Jo. Tak mě máš aspoň do čista jistýho, Kačenko. Jo, ty plavajtník uvedem. Kam pak Ježíš Kristus. Kam pak Václave? Za holkama. Mlčíš. Počkej, Václave, potřebuju snést z půnebí svatýho Floriána. Sami se na pouť vyfinti, to jo. Ale na našeho mučenička byste zapomněli, mám já to ale čelátku. Tak chyba na půdu a se sochou pěkně opatrně, to ti povídám, marš. Pochválím, pane Ježíš Kristus, jel mesta. Až na věky věků, Hančičko, až na věky věků. Půjdu teď ještě za pány bratry prodiskutovat pouťový kázání. A vy zatím umejte a naparáděte mučenička. Letos bude pouť obzvlášť slavná. Chystají se k nám procesí až z Bavor, Treftajnští a Najfrkouští. Hnedle s celou hasičskou kapelou bude velká sláva. Tak do toho, ať je všechno, jak se patří. Tak bývej poručet v důstojnosti pánu Bohem. No jo, to zas jo.
Takhle, na venek před lidima, to se zase náš pan Falář umí blesnout. To zase jo, to jo. Jenom nahůr, na vrhu i ve spodfuj. Co jak to neseš, Václave? Ale tady káče, milovníčka. Berkáčo, ten je pro tebe jako stvořenej, který vydržel už takovej outrap, že snese i tebe. A hlavně je němej, takže tvá huba bude moc mít pořád solo. Pušty, pušty! Káču, nebo zostaneš na ocet! Hovo jedna, není máchaná, já... Čak, ty budíš? Kač, ty žuniu. Co on? Co on? Mně to ani zuby nejde. Takový řeči svatokrádež. Tak mluv, ty trhla. On jako kdyby tomu mýmu z voka vypad. Hančo. Ty se z toho svýho kubuli načisto, ale sfanfrníš, kdy ty už ho vidíš v každém pitomém dřevě. Pane Káče, tak se koukni. No, mouče. Opravdu, jako by mu byl drobet podobnej. Ale de pak, Hančo. Ten tvůj kubula je pořádný kus mužskýho a tu ten svatý útřinost je celý červotočinou prolezlej, tak by tě holka vůbec nic nevydržel. Do toho stačí drobec cvrknout, tak se bude hnedle poloučet, de pak. Ten se týmu kovářskýmu nemůže ale ani postavit. Tak nevejrej, Hančo, nevejrej. A koukej ho pořádně vydrbat. Musíš si na něj vzít tady lehejžák, víš. A pořádně mu vydrhnout krk a uši. Se podívej, jak je má špinavý. No, podívej. Ty poslouchej. Hančo, jak to vůbec s váma vypadá? Tu ten půl rok chodíš jako boží umučení. No, jestli si nestane nějaký zázrak, tak já se Káče do čista utopím. Děti, jedno. Fanfárum, prosím tě. No, ale jen to je pravda. Jak může mi ten pan Falář takový tvrdý srdce a stát vám ve štěstí, když je to dočista hřích? Ba, právě prosili jsme s Kubíčkem, ruce spínali, ale pan Falář nechtěl ani slyšet. Počkej, jak to říkal. Že prej jako můj poručník odpovědný samotnému pánu Bohu za spásu mý nesmrtelný duše. A vůbec. Že prej jsem na vdavky ještě moc mladá. Jo, to je kus starýho pokryce, víš? Nechce se mu hol přijít o děvečku, která neodevře hubu a dělá mu od slunka do slunka za pouhý zaplať pánbu, víš? No. A ještě se rád dívá na pěkný věci, kocour jeden mrsná. Jo. No ty teda máš lícátka, to je pravda, milo pohledět. Ale no jen co neupejmej, co je pravda, to je pravda, to zas, no jo. Ale co si počnete? No, Kubíček chce jít na zejtří za panem Falářem jo. Ještě jednou prosit. A Káčo, kdyby to dopadlo, tak v opouti už můžeme mít vohlášky. Počkej, ty jedna vásnivá holka. Teď mě na čisto uškrčíš, děláně. Já tě to přece bych přála, holka zlatá. Tvoj kovářský vypadá na pořádnýho mužskýho. No. A tak už přestaň. Přestaň už breštět, prosím tě. Teď možná budeš mít veselku dřív než já. Kočenko, a co ty? No co já, všechno přistarím, no. Chodí na řád za jinýma. Ale ne, Káčo, to on tě jenom tak nasval zlobí. Ale. Ty Káčo, ví on vůbec, že ho máš ráda? Cák, já mu to můžu říct? Abych si radši jazyk překousla. Co pak ten truhán nepoznal sám? Když ono je to právě někdy těžký poznat, když ty se s ním pořád jenom pereš. To já vím, no, to já ze sami lásky. Někdy srdce z té šněrky divně vyskočí. Káčo, a co kdyby se na něj zkusila být? Někdy drobátko milá. No to já jsem ti chtěla, Ančo, na mou duši, já jsem chtěla, mockrát jsem to chtěla, když on ti najednou na mě udělal takový nějaký potvornej kukučan. Hnedle jsme v sobě, no. A já už hold za tu svou hubu pak nemůžu.
Pro Krista pána, podívej se. Hodím jako na kostel. Hančo, Hančo, musíme zčerstvat toho mu Černička domej. A rychle potom hajde do Pelechu, a jsme na tu zejtřejší parádu čerství. Hanem. Pan Faláš se zase omeškal. No jo, my to známe. Lže, až se mu vodu vypráš. Jo. Prej. Jdu si pro rušky tyrovat s pánama bratrama to zejtřejší kázání. Jo, pěkný zejtřejší kázání. Jo. Chlášči, v hospodě. A masti s bratrama, Falářem a Mariáš, až se hory zelenají, já to znám. Tak, no již. A nám učetelnička seš, ale pěkně vypasené, jen co je pravda. A lícátka máš, panečku, naducaný, milo pohledět. Pane, nechodíš ty nám náhodou, učetelničku? Na smetanu, nenahybáš ty si místo vody stávli z ty díšky smetany? Co, ty seš mě? Nějaký vykuk, Floriánku, Hančo. Hančo, jsi pak víš, kdo nám chodí na smetanu, ne? Takhle jste, svatý Florián, no Hančo, to je kapitánina. Pojď se, co kdybychom šoupli tuhle sošku hezky tam do komory, když se se smetanou. No, až se pan Falář v noci bude vracet z hospody s pěknou náladičkou, to se ví, tak mu nemluvíme, že jsou v komoře zloději. Co to nechci vidět? Ten v obličeji až čapne, zalíme tuhle to mučetlnička. Jejku to bude mela. Počkej, počkej, Káčo. To není to hřích. Ty se šole tululum, jaký pak hřích, prosím tě. Co pak nás ten lakomec stará nemoří hlady čelátku, i ty boží hovátka od slunka do slunka hlady a sám sobě si popřává. A zlaťáčky vymámeny od farničku do truličky neschraňuje, to není hřích. A ještě nás ten lakomec jeden a nemrava stará podezřívá, že mu chodí na smetanu, to není hřích. No tak vidíš. Tohle bude, Hančo, bohulibej skutek. Floriáne, jdem! Ježíše,
a bíle noc krásná, já sám. Vítr se rovní, tiše svůj růžový rty. Co to je? Šálí mě snad smysly? Celestýne, Celestýne, moc běž. Ono je to tam pořád. Svatý Antonine Paduánský, kterýž to si byl na poušti 77krát za den pokoušen nemravnými vidinami pohlaví ženského, stůž při mě. A pak je satana! Ježisko, třeba! Faláš, nechaj toho. To jsem přece já, Káča. Ty daremnice, daremná. Co ty tady strašíš? Proč ještě nespíš? Já muším. Co pak? Ven. No. Ejí. No, tak proč nejdeš? No, já bych jsem tuze ráda, když oni z Rovinka přijeli s pánama bratrama a já se přece před pánama bratrama nemůžu ukázat takhle hambata, a to přece se nesluší, že jo, pane Faláš, a potom pane Faláš. Co? No co tu ještě okoumíš? Když já jsem nemohla o úzkosti v oka zamhouřit. To tě asi zase hryže svědomí, tak co pak si provedla? Hezky, toto, hezky. Pane Faláš, neprovedla. Já to... Dočista nic na mou duši neprovedla. Opravdu o úzkosti jsem nemohla v oko zamhouřit. O úzkosti? Ona jako by tady něco šramotilo. Oh, možná, že na půl nebýt tam myši haujeť, ale... Aha. Co, když to byli zloději? Zloději? No právě. Lidi jsou dneska špatní. Aha. Co, když nějaký poberta zabrousil tady na faru, na zlaťáčky pana Faráře a nás se z Rovínka dočista zamordovat? Mluv rychle. Kde jsi si čelatečka? No, já se třeba mejlím, to se opravdu třeba, ale jako... Tamhle. Jako? Tamhle z komory. Co tyž nám, pane Faláš, opravdu chodí někdo na tu smetanu? Na smetanu? Jo. Na moji smetanu? No jo. No. Ani se není karabína! No počkej, budeš se smažit pekelným ohni. Pan Nestiratus. On ne, že by se jenom líznul mý smetany, on hned celou díšku mi chce ukrást ty lotře, ty darybáku, ty lupiči. Já ti dám facku, až se svalíš, ty. Co to je? Oheň, světlo! Okamžitě, co tu stojí dneska? Světlo. Co je to? Florian. No jo, dočista se svalil, jak jste řekli. Mučeníček na cimpr campr. Jo, na cimpr campr. A pout na krku pro Kristovi drahé rány. Co si teď počneme? Já si myslím. Co myslíš? Řekni, co myslíš. Že tady je dobrá rada. Drahá. Počkej, Kač. Kač! Celestýne, Celestýne. V hlavě mám dočista prázdno. V hlavě mám a třeští mi jako střep. To by chtělo holt mokrej náčinek, pane Faláš. Kdo jen tohle to spíská? No jo. No jo. No jo. Poslouchej, Kačo. Nemáš ty v tom prsty? Já, pane Faláš! V hlavě se mi všecko motá. Já jsem docela zničený člověk. Káče, co budeme? Pane Faláš, teď ono není hned tak dočista zlé, že jo? No, hezky si lehnou. Ano. A prospějí se drobátko. Ty opičky, že jo? Já sám. Ano, sám. Ano. Ono ráno bývá moudřejší večera, ano. Že jo? No, opatrně si sem. Tak. A půjdeme hezky do kanafasu, ano. Jo? Nemám jim dát do postele tu flašku jalovcový. Ano, jalovcový. Ne!
Ne! Marš! Marš! Jemináčku, Floriánku, Floriánku, ty jsi nám to teda pěkně vymňouk. Kdo by to byl za tebe řekl, no jo, já jsem pořád říkala, že nic hod nevydržíš. Kdo by to řekl, že tě posvěcená osoba zřídí hůř, než ty machometáni pohanský, skrze který jsi do svý mučetelnický slávy přišel. Ani se neptej, celou noc jsem oka nezamhouřil. Škvařil jsem se v posteli jako v pekelným ohni. No jo, však taky hekali, jako když se telí kráva. Přinesla jsem jim čerstvý náčinek na hlavu a bezinkový té, to jim pomůže. Mně už nic nepomůže, se mnou je amen. Ale, dík si to tak neberou. Ještě nikde nebylo tak zle, aby nemohlo být ještě hůř. Tak. Bo bude ještě hůř. Tuto se rozkřikne až na biskupskou konzistoř. A já moc dobře vím, že ounětický kaplan si už dávno myslí na můj faru. No jo, to jo, to jo. Chtěl by si pan bratříček sednout pěkně do teplýho, že jo? To jo. Bodeď by ne. Bodeď by ne. Párek koní, kravek plný chlív, farníci samej bohatej sedlák. Celestinku, Celestinku. Poženou tě z trestu na nějakou hubenou horskou faru, kde jsou farníci chudí jako kostelní myši. A krejcárek cvrnkne do kasičky jednou za uherský měsíc. Ale oj, no, no tak, pane Falář. No tak. Poslouchej, Káčo, ty jsi přece holka všemi maslí mazaná. Pomoz mi, jak z té slamastiky ven. Šupa. A je tam. Ty jsi moje jediná naděje. Jo. Já. A když mě zrovinka nic nenapadá, kloudnýho, pane Fala. Je to tvoje svatá povinnost vůči duchovnímu otci, Káčo. Kačenko, no jo. Špekuluj. No, tak dobře, no. Tak se zase pěkně. Hezky lehnou. Opatrně. Opatrně. Tak, pěkně. Tak. No. A já teda jdu, no, špekulovat. Bůh s tebou, milá dcera. To sem čerti nesou takhle po ránu. Dobrý tro, Kačenko. A jeje, Kovářskej. Ty jsi si ale nějak přivstal. No, nebo jsem samým rozčílením rána dospat. No, ty taky. A tak si to sem štráriu přes hory a doly. Ještě hvězdičky svítily. Ty, Kubo, pojď sem. Kubo, pokažte mě. No, otoč se mě přece. No, ne, ta podoba. Šup. Ty lícátka. Co je tě? Ten kukuč. Co je tě, Káčo? Ta figura. No, ne, Kubo, to je. Tohle je kapitální nápad. Nebošávej mě tak, Káči. Vy to lochta. Kubo, ty mě jdeš rovnou do rány. Jezus, kote, Kovářskej. Pojď, holka, za to, jak to by dočista přeskočilo. Ty se ke mně tak šmajchluješ. Pust. Ale ani nápad, Kubo, s tebou to sprubnem. Fuj,
Ženská hambota, že se nestydíš. Pusť přece, já jsem hančiččinej. Ale Kubo, to tě přece nikdo nebere. Co tě to vlezlo do Makovice? Pro pět ran do hlavy, snad ty si nemyslíš, že já a... Je! Ty jsi šaletilulum, Kubo. Já tě přece nechci do postele. Já tě chci na oltář. Holka zlatá, ty máš doopravdy o kolečko víc. Je to. No, neboj, malá, neboj. To tě časem přejde. Troufám, Kačenko, že by si se měla vdát. A jo, naše nebožka máma říkávala, že když se holka nedostane včas pod čepec, že se jí pak ta říčnost vrazí do hlavy. Ty jeden grob, to u nás v hostovně byla jedna taky... Ty budeš dožírat! Pro krindáčka, už jí to zase chytá. Kubo, Kubíčku, dej si říct, ty budeš svatý, ty budeš... Ale holka zlatá, vzpamatuj se. A jaký pak holka zlatá, ty se nám postavíš za Floriána a šmitec. Kačenko. Podívej, Kubo, poroučil se nám svatý Florián. Pout máme na krku. Ty seš mu, jako když mu z voka vypadneš, takovou Kubíčku, co tě to udělá, když to o té parádě vezmeš za něho. No, ale já přišel kvůli Hančičce a té naší veselce. No, právě, no. A když nám z té šlamastiky pomůžeš, tak pan farář tě jí dá. No, zkrátka, když seš s Hančou k voltáři, musíš nejdřív na voltář. Jasný? Já už dočista ničemu nerozumím. No, ale na to nehleď. To tě časem všecko dojde. Běž. Běž. No. Zkrátka dobře, co tě mám dlouho povídat. Teď půjdeš za panem farářem a jak on začne o svatým Floriánu, tak na všecko kejvneš a řekneš jo. Ale jen když mě dáte Hančičku, rozuměš? Jo. Ne. Jo, ale jen když mě dáte Hančičku, zatluč si to do ty tvý pitomy Makovice, tak a teď jdi a s pánem ale... Bohem, jdi. Pošatku! Pochválen buď Pán Ježíš Kristus. Až na věky. Svatý Florián, Matičko Boží svatohorská, mě chytá fantas. Pane farář, já jdu za váma. Světec si to se mnou přišel vyřídit. Ty pak světec. Já jsem Kovářský, Kuba z Hostouně. Co pak už se mě nelíbí pamatovat? No, jak jsem tu byl z podzimka kvůli veselce. Kovářský z Hostouně? No, právě. Aha. A jdu vás ještě jednou poníženě poprosit o Hančičku. Ale to vaše praštěná káča měle o nějakým kapitálním nápadu a prej, abych se postavil o pouti na voltář místo svatýho Floriána. Jak místo svatýho Floriána? No jo, místo svatýho Floriána. Ano, no proč pak ne místo svatýho Floriána? No, to je ale kapitální nápad. Milý synu, samo nebe nám tě seslalo. Náš mučeníček měl včera menší nehodu, kvůli které nemůže stanout na voltáři, ale Bůh ve své nekonečné prozřetelnosti tě obdařil jeho podobou a vyvolil k tomu, aby si stanul na oltáři místo našeho mučeníčka. Bude z tebe světec, Jakube! Jo tak. Tak já toho Floriána zprubnu, pane falář. Kvůli Hančičce se dám třeba na svatýho. Kubičku. Hančičko. To bych nikdy nebyl řekl, že za mnou přijdeš do komůrky. No, pan falář mě poslali, abych ti prejdala mravní útěchu a posilu. A to teda tentokrát trefil náramně. No, on to zdrovinka tak říkal o tutý knížce, ale depak, ta se k tobě nemůže rovnat. Je životy svatých mučedlníků. No, Kubičku, to ty čteš. No jo. To mi dál, abych si v tom říkal. A pak mi dal ještě kurku suchýho chleba
a vodu, abych prý vypadal strápeně a dostal drobet vychrtlejší kukuč, jako mývají mučedničkové. Ty máš hlad, Kubíčku? No, jejda. Fara plná pouťových dobrot a mě od rána v břiše hlady zpívá. A k tomu ještě, aby člověk čmuchal všechny ty hříšný světský smrady, co se při nich zrovinka zbíhají sliny v hubě. Ty můj úbohej, Kubíčku. Jej, počkej, tohle to jsem ti přinesla. Ne. Od večeře, na zakousni si. No ty jsi hodná holka. Jo, ale budu pak dost trápený. Ale jo, to nějak strefíš, Kubo, jen si pošmákni. No jo, tak já už teda půjdu. Na mě ti jde najednou taková úzkost, Hančičko. Ono dělat svatýho není žádný špás. Co když se najednou odevřou nebesa a Pán Bůh mě bací bleskem za tu opovážlivost? Kdo ví? Možná, že tuto je poslední noc mýho mladýho života. Kubičku. Han. Je. Tak i ty mě opouštíš, Hančičko. Není tě mě ani drobek líto? Honči, no tak, dej mi pusu. Holka, je to zrovinka tvoje křesťanská povinnost. Myslíš, Kubičku? No to bych řekl. I ty moje holubičko. Ty můj marcipánku. Lásky máš takový heboučky, celá si taková pěkná. Až se těma mýma kovářskýma prackama bojím na tě šáhnout, abych tě neublížil. Tak si šáhni. Jo. Je ty můj zrůžek, vítečku voňavý. Víš, Hančičko, já nikdy nebyl na ženský, na mou duši. Jak těživ jsem se na žádnou ani nepodíval, ale co jsem tě po posvícení v loni uviděl, k jiný bych už srdce nemohl přiložit. Kady chodím, myslím jenom na tebe. A když mě tě pan Falář nechtěli dát, byl bych se žalem dočista utrápil. Jej, Kubičku, a co se myslí, že já? Já bych byla bývala skočila rovnýma nohama do mlýnskýho náhona, aby si věděl, jak jsem byla nešťastná. Ale teď už je to trápení za náma. Pan Falář mi dal slovo, do týdenka budou ohlášky. A pak budeš moje. Na rozmrtí smrťoucí Kubičku. Ježišmarja, pan Falář. Tak, jak se vede, Jakube. No, není to nejhorší, pane Falář. To způsobila ta duchovní posila, kterou jsem ti poslal. Jo, pane Falář, to teda trefili. To bylo od nich tuzemi lidí. Čeká tě velký bohulibý čin. Jsi mladý, neskušený. Než půjdeš na lože, čítej si dál v této knížce. Najdeš v ní příklady ze života našich mladých mučedlníků. Jo, než půjdu na lože. Kdo by to byl řekl, že se svatí mučedníkové vyznali v takových věcech? O, a jak? Koukněme se. Jsi nevědomý, milý synu. Musíš se poučit. Čti. Čti. Víte, pane Falář, já na říkání v knížkách moc nemám hlavu. Troufám, že to ani tuze tak nepotřebuju. Já jsem sice byl vždycky drobet, nesmělý na ženský, ale že bych zase nevěděl, co a jak to teda prr. No, čin, který tě čeká, si vyžaduje odvahu a sílu a vytrvalost. To jo. Ale nemějte strach, pane Falář. Sílu to já mám jako bejk. A kuráže, to byste koukali. Chytnu kobylku a nepopustím, kdyby vyváděla, jak chtěla. Může kopat všema čtyřma, než se naděje. Je okovaná. Ale líbí odpustit, pane Falář. Cože mě najednou do toho tak... O něj, to si jako opravdu můžu opovážit, nebude to hřích? Hřích? Taková pošetilost ani nesmí přijít na mysl, milý synu. No, když si vzpomenu na desatero božích přikázání, a oni přece proti tomu taky hřímávají zkazatelny. Pane Falář,
Neměli bychom s tím radši počkat až po veselici. Ale vyloučeno, toto je docela výjimečný případ. Já jako tvůj duchovní otec ti předem uděluji rozhřešení. Co rozhřešení, já ti uděluji požehnání. Ale teď už dost řečí, je to bohulibý čin. Tak s pomocí boží do toho. Ale aby si přece nepodlehl slabosti a nechtěl utéct, zamknu komůrku do rána na klíč. Tady jsi. Holka, já jsem z toho dočista tumpakovej. Nejdřív prej před veselkou je to smrtelný hřích, ty zas mě do toho honí. Nejdřív tě přede mnou schovává, teď mi tě sem zase sám pošle a ještě zamkne na klíč. Jak se v tom má jeden vyznat? Ty, Hančo, abys vlezla do té postele pod duchnu, to ti taky nakázal? No jo. Tak už je to jednou jistý. Víš, holka, já tě měl jak svatý obrázek, jak bílonkou panenku Marii. Radši bych si byl pazour úsek, než bych na tebe křivě šáhnul. Radši jsem se v noci trápil všelijakýma snama a rty měl kolikrát do krvava rozhryzaný, jinak bych tě před veselkou ověneček nebo šidil. Já jsem tu panu Faláři vymlouval. Však si to sama slyšela. Ale pan Falář poručili, tak se hod nedá nic dělat. Ale co tam mluvíš, Kubičku? Já jsem dal tu knížku. Ale co? Však to trefím i bez toho. Ale Kubo, Kubo, co to vyvádíš? Bohulibej čin, holka zlatá. Musí to bejt. Pan Falář, řekni s pomocí boží do toho. Tak do toho. Kubo, Kubíčku, vstávej. Spí jako nevinátko nebo žák a má stát za mučeníčka, jako by si celou noc hrála s andělíčkama. A vše jednomu líto ho budit, Kubíčku, vstávej, no. Něco hezkýho se tě zdálo? Jejda, teta, a jak? Hele, Ančičči na pentlička. Jakube, Jakube, už je čas. No, vidím, že ti ta moje duchovní posila pomohla. Jejda, pane Falář, a jak? No, to jsem rád, to jsem rád. Dneska bych se jim postavil třeba za všech 14 svatých mučedlníků najednou. Ať přijdou ty psi pohánský, mokametánský, mají vidět, co je to svatý Florián. Dobrá, dobrá, Jakube. Dobrý trokáč. Hančo, nepás si byla celou noc. Ajej. Tak to už mě teda nemusíš nic povídat. Proto on má, Kuba, najednou tolik kuráže, co? Ha. A já, husa, hloupá, tady trnu celou noc v úzkostech, kdeže je tě konec, že mě to nekoplo hnedle do hlavy. Ha. Tak teda ty? A Kubula? Jo? Jo. Panečku, to je ale nevinátko. A pak jsi se dostala z komůrky, teď byla na klíč. Já jsem se protáhla špehírkou. Kubíček mi trochu pomohl. No a co? Jsi šťastná? Co je? Co břeštíš, prosím? Polka, ale dívej. Vždyť je to lidský. Sebe se nepadáš. Kdyby odpustit jemnost, pane, to půjdu jen v tutý košili. Není to hambatý. U svatých se to tak nebere. No jo, ale když já mám chlupatý nohy. No řeknou sám, může mít svatý mučedlník chlupatý nohy. Prozřetelnost je nevyspytatelná. Kubo, ty máš ale ránu. Lepšíš ty hubatice.
Píchla jsem tě ten svatý mundur, kubičku, poskus si ho. A frňousy, musí mít frňousy. Bez frňousu by to nebyl žádný pořádný mučedlník. Tak, tady jsou. Počkej, Kubo, dovolí výběj podržet, pane farář. Snad budou držet. No, již, pánečku, to jsou frňousy. Mordiánský, máš jako kafrál od hulánu. A ještě Díšku, do ruky. Díšku? Tak. Tady je helma, parádní, je hasičská, vypučená od samého pana starosty. Pánečku. A Floriány, jak vymalovaný. To je dílka, že jo, pane farář? Ano, ano, a, ale ten výraz, Ve tváři světce musí být vepsáno přestálé utrpení. Asi takhle, pane farář? No, víc. Jo, tak to asi netrefím, pane farář. Ale co? Ať ty psi pohanský mechometánský viděj, co dokáže našinec. Pane faláři, pane faláři! Dobráci si přistali, už jsou tady. Jsou tady? Jo, to je šťastný, Národné procesy síla lidu a s hasičskou muzikou. Kristovi boží rány, dejte ono vyzvánět. A ty, Kubo, marš na voltář. Já vím ukázání zkrátka, ale to ti povídám. Jestli to zkazíš, rozluč se s Hančičkou na věky věku. Nebojte se, pane falář. Já už dokázal panečku jinčí věci, co bych nesvět Floriána. Pambu s náma. Jak tuto dneska dopadlo? I oslovil nebeský pán před světem slův věrného. Je velký svatý Florián, co strážce od neškodného. Je velký svatý Florián, co strážce ohněškodného. Nuž k němu v nouzi volejme a o pomoc ho vzývejme. Nuž k němu v nouzi volejme a o pomoc ho vzývejme. Slyš, svatý Floriáne náš, jsi ctitele své důvěrné. Naše bídy znáš, slyš naše prosby pokorné. Vždy chraň nás ohně škodného a zbav nás ohně věčného. Vždy chraň nás ohně škodného a zbav nás ohně věčného. Drazí v Kristu, moji milí farníci, i vy ovečky přespolní, sešli jsme se tu v poctě našeho patrona svatého Floriána, rozšavlovaného mahometánskými pohany k větší cti a slávě boží. Ale co bych vám dlouho kázal, to všechno jste slyšeli už loni a předloni a takž pořád dokola, ale to bych vám chtěl ještě říct, moji milí, že jsem dal sochu svatého Floriána znova schválně vyzdobit. Až do Vídně jsem ji poslal, umíte si představit, co to stálo peněz. Tak, abyste, moji milí, na to pamatovali a do kasičky více penízků uštědřili. A čím více penízků do kasičky uštědříte, tím více bude náš patron ochraňovat vaše majetky před plameny časnými a vaše duše před plameny pekelnými až na věky věků. Amen. Pan farář letos vzali to slovo boží nějak zkrátka. Toť, toť. Aspoň se dostaneme dřív do hospody, viď gustle. To ale bezbožníci. Ten svatý Floriánek je letos stůze pěkný, na mou duši jako živý. A jaký má pěkný lícátka. Jenom,
Inu, puste mě, ať mu aspoň ty svatý nohy políbí. Že je tady horko k zalknutí, veď? Sluníčko začíná připalovat. Vybírá se nám počasí na sena. A smrad je tady k nedejchání, veď? Víš, že se mi z toho dělám dlo? Gusto, co kdyby jsme šli do té hospody, co říkáš? Ty můj mučeníčku, vyhoučkej, ty můj mučeníčku. Koukněte! Lidičky, koukněte! Svatej Floriánek se potí. To čo? Opravdu? Koukněte! To ne, lidičky! Duši! Po levý straně! Vidíte, to je to podání. Duši! Co to tam je? Hejma, ať vidíš, jak si tě považujeme. Všechny svatý prstíčky ti oblepím. Všechny svíčička má. Jedna, druhá. Pořebí. Nožku se nejde. Moje čerky svatý! Povedenou pout jsem ještě jak těžit nezažil. A bez Floriánka. A bez zpívaný šest. No. Tak asi chudák pan Falák. Prásknul šizuník do koní a pelášil odtud, jak se mu za kočárem prášil. Ale truhličku s penízkama i v tom kvaltu stačil zbalit. Hajzala, jeden za trace pele. Jsme teď ovečky bez pastýře. Na pospas vlkům vydaný. Toť, toť. No víte, teta, troufám, že ten nejnažranější vlk byl z rovinka pan Falár sám. No. Nejtučnější pole měl a ještě z oveček ždímal grejcárky pod věčnýma hrozbama v ohněm pekelný. To bych řekl, čelátku s hovátkama hladem ožil a sám si popřál. Z pana Falářova pít, karbanin, vyhazovací skopejtka, to on uměl. Svatá pravda, Vinčku, dobře jsi to ty modlil, co řek. Ale Kačenko, no tobě to dneska sluší. No, však ty ses taky nějak napucoval. Ale holka zlatá, co si počneš bez tanečníka, když ten milovníček, co jsem ti o tuhle přines, je na cimpr campr. Podej, po takovýho utřinosa svatýho červotočenou prolezlýho od toho by tak akorát stála, jo? Ale ka... Já chci mužskýho z masa a krve a takové je, zaplať pambu, plná hospoda. Vásaničku, pojď si zavrát. Já vím, že ti ze samého smutku za Falářem vysklo v krku. No jo, to teda jo, dědečku. Ale troufám, byl tu ještě jeden dloužek k panu Falářovi. A nevěděl bych. Doplatit Kovářskýmu z hostouně to, co vytrpěl, když dělal svatýho Floriána. Právě. Toť, ale jak? Už rok si myslí na Hančičku s Farým. Holka je do něho taky celá blázen. Muské je to slušnej, pořádnej, ale pan Falář jim bránil. Holka je sirota, poručník jí teď utek,
Co říkáte? Stejčku starosto. No. Ale temuji. Když říkáš, že je to pořádnej mucký, co by ne, že jo? Kubo! Kubo, Hanči, pojďte sem! Ty, Kovářskej, že si nám tak pěkně stál za toho svatýho Floriána, čeká tě odměna na nebesí. Ale aby si ani tady na zemi nepřišel zkrátka, chceš si vzít tuhle Hančičku? To se víš, že chci, strejčku. A co ty, Hančo? Tak solo pro svatýho Floriána. A co pak ty, Václavičku? Pořád ještě nic. Tolika holka musí poplet hlavu. To jsem sám zvědav, kdy už konečně některá doběhne tebe. Už doběhla, dědečko. Už doběhla. A to jsou mě noviny. A já pak, že se to přihodilo. Ale to všechno se stalo. Krze má toho svatýho Floriánka. No jo, no. Ten dokáže hotový zázraky. No jo. Ten jo, dědečku. Ten jo. Tento Václavičku, jaká pak ona je? Pěkná. Důze pěkná, dědečko, a zgruntohodná holka. Ach, chytrá, chytrá jako čer. Jenom ta huba tady jede jako kolečko od rakaře. Vyhazovat umím třema štírma, jak nebo se nadá kobylka. Na to je Václavičku jediná medicína. 8krát do týdenka odepnout řemen, přehnout ženskou přes koleno a nepopustit, dokud nemá paní mandu jako kanapa. Jo, Lenku, na ženskou musí být člověk tvrdej. No, dědečku, já až bude moje, tak já si ji taky zrychtuju, že bude jak rybička. Ale vlastně co, až bude moje? Dědečku, já se s váma vsadím, že oněmí teď hned a bez řemene. A to bych teda nevěděl. Ne, tak o co se sadíte? Mama zpívá. Platí? Tak teda platí. Káčo, pojď sem. Uslyšela jsi mě? Povídám, Jářku, pojď sem ke mně. Rubiáne, Rubiánská, mě babla se jde, ne mě pro... Káčo, poslouchej dobře. Chceš si mě vzít za muže? No tak odpověz. Jo nebo ne? Lidičky, stal se zázrak. Káče, zamrzla huba. Tak jestli jo, Kačenko, tak mi dej hubičku. Na moutě klofla ho jako rozinku. Václavičku vyhrál. A tady je ten má zpívá. Oh. A už je ruka v rukávě. Kdo by si byl pomyslel, že budeme z čista jasna slavit ještě předežně má hned dvě veselky na jeho. Ale zbývá ještě jedno. Co uděláme s těma penězi z kostelní kasičky? No tak s penízkama za farářem nepojedem, že ne? Co? A se spolním poutničkům je taky vracet nebudeme. Však si za svý krejcárky užili nějakýho povyražení. To bych řek. Já myslím... No, co teta, jen se nevostejchejte. Ale strejčku, byla tady řeč o dvou veselkách. A ty mladí lidi jsou chudí jako kostelní myši. Tak co kdybychom jim, drobátko, pomohli? No, vy jste teta chytrá vosova. Co říkáte, lidi?
dáme těm mladým ty peníze, ať mají něco do začátku. No ne, že jo. Anči a Kubo, pojďte sem. To vám povídám. Jestli vám do roka bude v kolíce vrnět něco malýho, musíte tomu dát jméno Florian. Tak a teď všichni dokola, muziko, hraj! Šakulenskej Florian, ten nás ale rozparádil. Mučedníček jeden zatracepenej. Na moutě Filomenko, já se cítím na 17. Mě každá žilka v těle zrovna hraje. To ne, to je hotovej zázrak. Babičko! Z čerstva jdem si taky skočit.